I Tomáš Kůrka by mohl vyprávět, jaké to je odejít ze Slavie po úspěšné sezóně. Předloni byl druhým nejproduktivnějším hráčem Pražanů, přesto měnil zaměstnavatele. Teď ale hlásí návrat a právě on by mohl bodový přísun Michala Vondryky nahradit. Začal asistencí na vítězný gól. Do vůbec první šance zápasu se probojoval Lukáš Krenželok, který byl při zakončení faulovaný. V následné přesilovce ukázalo svou sílu slávistické mládí. 20-letý Krejčík nahrával 17-letému Tomáši Hertlovi, který se v hodně slibné příležitosti neprosadil. I energie vděčila početní výhodě za největší šanci v první třetině. Petr Kumstát šikovně proskočil mezi dvěma obránci. Na razantnější zakončení už ale síly nenašel. Chvíli před přestávkou dal o sobě poprvé vědět Tomáš Kůrka. Jemná teč linkový nabídky ovšem gól neznamenala a tak skončila první část bez branek. Na začátku té druhé se Kůrka dral do zakončení na vlastní pěst, ke klidnější koncovce ale moc prostoru nedostal a tak si s ní Mensator poradil. Pak hráli hlavní roli slávistické přesilovky. Domácí si v jedné z nich vypracovali slibnou příležitost. Doležel ani Jaškin, ale gólově neuspěli. Na konci početní výhody naopak ukázal Lukáš Mensator, jaký má přehled. Dobře věděl, že Davidu Cukrovi končí trest a poslal mu dlouhý pas, po kterém útočník energie ukončil čekání na první gól zápasu a Mensatorovi náležitě poděkoval. Slávistům navíc dál byly přesilovky spíše přítěží. Ve vlastním oslabení totiž mohl zdvojnásobit karlovarské vedení Marek Melenovský. Rozhození domácí chybovali i v plném počtu hráčů na ledě. Dokládá to obrovská šance Gřegořka, obránce, který se sám zjevil před Kopřivou. Slávistický gólman měl dál plné ruce práce. Energie opět zahrozila ve vlastním oslabení, kdy ujel Rastislav Dej. Kvůli faulu Tomáše Svobody dostal šanci na reparát. Ani z trestného střílení ale neuspěl a tak dál dělil soupeře jediný gól. Slavia minimální manko smazala ve třetí třetině, kdy se po střele Krenželoka prosadil Jakub Sklenář a zavelel tak k obratu. Ten měl na svědomí Tomáš Svoboda, nejlepší střelec Pražanů v loňské sezóně. Jeho teč znamenala vítězství Slavie nad Karlovými Vary 2-1. Lukáš Mensator kromě zákroků si připsal do svých statistik i asistenci na jediný gól Karlových Varů. Slavia dokázala obrátit ve třetí třetině z 0-1 na konečných 2-1. Tomáš Svoboda dával vítězný gól v čase 52-31.